Tak, já vám přeju krásný, krásný den, krásné odpoledne u dnešního živého vysílání a vítám vás a jsem moc ráda, že se připojujete, protože dneska si povíme o jedné metodě, kterou já pojmenovávám sama osobně jako metodu neviditelné reality. Tato metoda má obrovský potenciál, pokud jdete po té vlastní cestě vědomého tvoření, pokud zkoušíte pracovat se zákonem přitažlivosti, pokud se snažíte prospěšně uvažovat a zkrátka máte pocit, že byste chtěli nějaký konkrétní nástroj, díky kterému by vám to mohlo jít lépe. Pokud dokážete praktikovat metodu, o které budu za chvíli mluvit naplno a nebudete o ní pochybovat, tak vám garantuju, že se váš život začne velice rychle a velice dramaticky měnit. Tím nemyslím, že se kolem vás budou dít nějaké vyloženě nepříjemné nebo dramatické věci, ale mám na mysli, že ty změny jsou někdy opravdu markantní a spousta lidí, kteří tuto metodu uchopili správně, mi píší e-maily, kde vlastně mi svěřují ty svoje příběhy. A ty příběhy by vydali už na samostatnou knížku. Ostatně, až bude maják v srdci na světě, to znamená v září, tak určitě se dočkáte příští rok knížky, kde já shrnu ty vaše příběhy. To znamená, pokud mi píšete příběh, tak určitě mi tam můžete rovnou připsat, jestli byste souhlasili či nesouhlasili s anonymním zveřejněním. Někteří to tam píšete rovnou, já už jsem tuto výzvu jednou někde dávala, nevím kde, jestli to bylo na přednášce nebo tady ve vysílání, je toho příliš, ale vás, kteří mi posíláte příběhy, které mi přijdou zajímavé a kteří jste to tam nepřipsali, tak vás určitě budu do budoucna kontaktovat. Myslím si, že každý jeden příběh, který se opravdu odehraje v této realitě, může inspirovat někoho dalšího na té jeho cestě. Myslím si ostatně, že člověk, který odkryje to svoje, nechci říct soukromí, protože pod soukromím si představuju trošku něco jiného, ale odkryje tu určitou vnitřní část té svojí osobnosti, tak může lidi inspirovat víc, protože oni navnímají, co je realita, oni navnímají, když to někdo hraje. A oni navnímají stejně tak, když ten člověk z toho něco přináší, když získal nějakou zkušenost a dokáže ji přinést dalším lidem. Myslím si vůbec, že lidé, kteří mají svůj reálný inspirující příběh, tak na tom můžou stavět v tom smyslu, že pokud ho dokážou předat lidem, včetně těch pocitů, které v té době měli, tak je můžou pomoct pozvednout ze země. On tu sílu k tomu pozvednutí má každý sám v sobě, ale skrze ten příběh se ta síla zkrátka může aktivovat a ten člověk může najednou tu sílu znovu objevit. Jo? U někoho je to příběh, který zhlédne na filmovém plátně nebo v kině, u někoho to je příběh, který si přečte v knížce, u někoho to je příběh, který slyší někde mezi lidmi. Ono je to jedno, ale určitě mnozí z vás jste prošli takovou tou chvilkou, kdy jste slyšeli nějaký příběh a řekli jste si, je, tak když on dokázal toto překonat, tak já určitě dokážu překonat to, co mě teď aktuálně trápí. Zkrátka, je tam takový ten efekt té inspirující energie, které z mého pohledu není nikdy dost. To dnešní povídání bude o metodě, která je vlastně velmi jednoduchá. Dalo by se říct, že je to velmi jednoduchá metoda, ale pro mnohé lidi je nepřekonatelný ji přesto realizovat. Metoda je o tom, že budete věřit nebo budete mít velkou víru v neviditelnou realitu. Mohlo by se zdát, že to má něco společného s vizualizací,
A vlastně i má, ale není to vizualizace v tom pravém smyslu. Jde o to, že vy teď, jak jste, můžete mít nějaké potíže, nebo máte pocit, že máte potíže, problémy, nějaké situace vás můžou trápit, některé vás můžou štvát, z některých můžete mít strach. Zkrátka ty pocity, které nesou tyto situace, nemusí být vždycky příjemné a už vůbec ne prospěšné. A mnozí, tak jak se teďko díváte, tak máte určitě nějakou nesplněnou touhu, nějaké přání, zkrátka něco, co opravdu byste chtěli dokázat, co byste chtěli vidět, co byste chtěli mít, co byste chtěli s někým pociťovat a tak dále a tak dále. A my lidé, kteří nepracujeme běžně se zákonem příčiny a následku, se zákonem přitažlivosti a vůbec energií jako takovou, tak máme problém se dostat mentálně do jiného stavu. Jo? To znamená, pokud vás někdo nechal a jste čerstvě po rozchodu, tak většinou ty naše myšlenky se točí kolem toho rozchodu a určitě moc libé nebudou. Pokud vás někdo vyhodil z práce, pokud vám diagnostikovali nějakou nemoc, pokud jste nedostali na výplatnici to, co jste si tam představovali, pokud nemáte na to, abyste odjeli na dovolenou a tak dále, tak jste určitě občas ve chvíli, kdy zažíváte pocity té dané věci, která se z vašeho pohledu odehrává právě teď. A to znamená ten smutek, to zklamání, ten vztek, to naštvání a tak dále. A doufám, že to nebude působit extrémně mysticky, ale vy, pokud se chcete touto metodou řídit, musíte pochopit, že to, co se odehrává teď, se teď neodehrává. To znamená, pokud teď se odehrává z vašeho pohledu něco, co je hrozný, nepříjemný a bolestný, tak už se to energeticky neodehrává. My to, co vytváříme, ať už vědomně nebo nevědomně, to je téma na hodně dlouhou dobu, tak sklízíme v tom aktuálním čase. Vytváří to, co jsme vytvořili třeba před měsícem, před půl rokem, tak sklízíme třeba dnes. A pokud se vám teď něco děje, tak je třeba to oddělit. Je třeba pochopit, že to nemá nic společného s přítomností, která tady je úplně jiná. Jo? To znamená, co nejjednodušeji to vysvětlit. Pokud vy teď strádáte a necítíte se dobře, tak to musíte oddělit od toho pocitu, že se to děje teď. A musíte opravdu pochopit, že to, co se bude odehrávat teď ve vás, emočně a pocitově, vytvoří to, co bude následovat. Pokud jste teď po čerstvém rozchodu, máte pocit, že zůstanete sami, že vás nebaví žít, že už nikdy takovou partnerku nebo partnera nenajdete, tak pokud vaše myšlenky a vaše pocity zůstanou u tohoto, tak se to bude znovu a znovu a znovu osvědčovat a potvrzovat ve vaší realitě. To znamená, že vy jste ve vibrační rovině, kdy opravdu partnera nebo partnerku nebo vztah jako takový nemáte, protože prociťujete, že ho nemáte. Pokud jste přišli teďko aktuálně třeba o zaměstnání, kde jste měli dobré ohodnocení a které vás bavilo, a jste teďko smutní a sedíte doma a máte splín a koukáte se do zdi a říkáte si, ty jo, tak teď nenajdu nějakou dobu práci nebo budu zas muset chodit na ty pohovory, tam mě budou odmítat, budu se cítit ještě hůř, nebudu mít peníze a tak dále a tak dále. Tak pokud toto se teďko stalo, tak to jste vytvořili dávno předtím, ale pokud toto prociťujete teď aktuálně pocitama ve svém podvědomí a ve svém vědomí jako takovém a říkáte si tyto větičky, tyto velmi silné energetické a mocné střely, tak se to opravdu bude tak znova odvíjet. To znamená, není to tak,
že ty vaše pocity tady jsou proto, protože se to stalo, ale je to tak, že se to stalo, protože jste už někdy dřív tyto pocity měli. Báli jste se o vztah, báli jste se o práci, báli jste si, že neuspějete, nevěřili jste si a tak dále. Proto se ta situace tady teď odehrála. Ale to neznamená, že se musí odehrát znova nebo že se nemůže velmi rapidně zvrátit, pokud vy dovedete teď v tomto přítomném okamžiku emočně a pocitově prožívat úplně jiné věci. Jo? Já vím, že se to zdá velmi obtížné, ale velmi rychle to funguje, pokud vy to dokážete přehodit. Hodně lidí říká, ale Baru, já když vidím nějaký bezpráví, tak se tím zabývám, teď mám v hlavě úplně hororový scénáře, přece nemůžu dělat, že to nevidím. Položte si otázku, jestli opravdu to, že to prožíváte a že ten hororový scénář vytváříte, pomůže vám i těm okolo. Jo? To, že něco pozoruju, co se mi nelíbí, co mě bolí, co mě irituje, co mě naštve, je mi někoho líto, to jsou nejhorší pocity, protože já pak toho člověka nebo i sebe vnímám jako oběť. A oběť z pozice oběti nemůže vytvořit vědomě vůbec nic. Jo? Vy se musíte dostat do role, nebo můžete se dostat do role, kdy pokud vás něco bude tížit, tak se na to můžete dívat, na toho člověka se soucitem, ale v mysli, teda v mysli, v podvědomí už byste měli vědomně vytvářet myšlenky týkající se toho, jak toho člověka vidět chcete. Pokud toho člověka, pokud on se teď trápí a pokud má nějaký problémy, uvidíte šťastného, veselého a dokážete ten pocit opravdově prožít, tak mu pomáháte. Tak energeticky vaše vibrační pole bude stoupat a vy extrémně pomůžete nejen sobě, ale i jemu. Pokud teď sedíte jako uzlík neštěstí a máte pocit, že se proti vám spikl celý svět, tak věřte, že takových lidí je neskutečná spousta. Ale každý jeden z nich, a byla jsem to i já, to může změnit. Může to změnit, pokud se rozhodne a pochopí, že to, co teď prožívá, i když se naše mysl nás snaží přesvědčit o tom, že proto se cítíme hrozně, je to, co už jste vytvořili dávno. Nemá to s přítomností nic společného. Pokud jdete, rozbije se vám auto, nebo si trochu nabouráte auto, nebo si zlomíte nohu, nebo přijdete o tu práci, nebo se s někým pohádáte. To není to, co jste tvořili teď nebo dnes. To je to, co za sebou vlečete už nějakou dobu. Teď se to pouze a jenom tady projevilo. Tady v té hmotné realitě. Ale ta energie pracuje odlišně. Tudíž pokud chcete svůj stav změnit, tak prosím vás, přestaňte teď hned tesnit nad tím, že skončil vztah, nemáte práci, jste nemocní, přestaňte tesknit. Protože pokud se tím zaobíráte, teskníte a smutníte, myslíte si opravdu, že se k vám ten člověk vrátí, nebo že přijdou a tu práci vám vrátí, nebo že budete zítra teda zdraví? Logicky přece víte, že to nefunguje a nikdy to nefungovalo. Když jste se takhle chovali, když jste takhle smýšleli, když jste takhle věci procitovali, tak vám bylo ještě hůř, hůř a hůř, dokud to došlo až do úplně neuchopitelné bolesti, kdy pak jsou dvě možnosti. Jo? Buď se ten člověk zhroutí, může mít pak syndrom vyhoření, může se dostat k depresi, může se zkrátka úplně ponořit do své roli oběti a trpět úzkostmi a ubližovat si, myslím mentálně si ubližovat, a nebo ho to nakopne. Někoho to dokáže nakopnout, že když už je ta situace nesnesitelná, prostě bolestná, už toho mám fakt dost, tak si řekne a dost a něco udělá. Ale takových lidí je méně. A proto, pokud se teď čímkoliv trápíte, čímkoliv, to je úplně jedno, prosím, zkuste si racionálně říct tyto věty. To, čím se trápím, dosaďte si to tam, jsem vytvořil nebo vytvořila dávno předtím, než se to událo. S tím už nejde nic dělat, nechte to být. Ale já můžu z tohoto budu, v kterém teď jsem, v kterém teď sedím, vytvořit něco nového. Jo? Pokud od teďka dokážete
prožívat tu situaci mentálně a emočně jinak. To znamená, představujte si, že máte skvělou práci a najděte minimálně 10 ocenění okamžitě a teď hned, která můžete přiřadit k tomu, proč je fajn, že tu starou práci už nemáte. Jo? Řekněte, oceňuju, že teď mám víc času na sebe, oceňuju, že můžu vstávat, kdy chci, oceňuju, že ke mně jde nová práce, oceňuju, že už mám novou práci, oceňuju, že mám nový kolegy, oceňuju, že je moje nová práce blíž k bydlišti a tak dále a tak dále. Oceňuju, že je lépe ohodnocena. Stejně tak se vztahem. Nechte to být, prosím. A začněte jinak. Oceňte, proč ten vztah měl skončit. Potřebovali jste víc času na sebe? Chtěli jste dělat něco, co v tom vztahu nešlo? Neměli jste na to čas, nebo chuť, nebo energii? Nemáte teď mít čas na někoho jiného, koho jste zanedbávali? Nemáte udělat něco v domácnosti, nějakou větší změnu? A nebo nemáte se přestěhovat? Nemáte cestovat, nemáte dostudovat. Prosím, najděte 10 možných ocenění na té situaci tak, jak si teď stojí. Na všem jde něco najít, i když se vám to zdá zprvu zhola nemožný, na každé situaci, která se vám teď děje a kterou jste v minulosti nevědomky vytvořili, to už nechme být, lze něco ocenit. Najděte alespoň 10 ocenění na té dnešní situaci, na tom vašem stavu. A jakmile si ta ocenění napíšete, tak se přepněte do stádia, kdy to, po čem toužíte, už máte. Představte si, že už to tady je v energetickém poli, v energetické rovině. Ve chvíli, kdy vyšlete přání, je splněno. Jediné, co lidem trvá, je, aby ho viděli v té své fiktivní realitě. A často ho nevidí nebo na něj dlouho čekají, protože nechápou, že tím, že pociťují to, že ho nemají, tak ho nemají, tak ho nemůžou mít. Ta energie takto funguje, pokud vy žijete v tom, že jste něco ztratili, no tak jste to ztratili. Pokud vy žijete pocitově v tom, že vás něco bolí, tak vás to bolí. Pokud vy žijete pocitově v tom, že jste o něco přišli, tak jste o to přišli a ten zdroj, dokud vy si to budete myslet, to tak bude mít. Položte si otázku, proč se někdy tak často dějí věci, které vlastně nemůžete racionálně moc vysvětlit. Proč někdo má vztah a o ten vztah přijde a on se trápí, přejídá se nebo hubne, nechce se mu vstávat, někdo kvůli tomu přijde i o práci, protože není schopen do ní chodit, trápí se, zabývá se tím každý den, obtěžuje toho partnera, volá mu, SMSkuje mu, snaží se ho někde jakoby potkat a tak dále a on nemá zájem, že nic se neděje a vy se cítíte hůř a hůř. A proč, když toho konečně máte plný zuby, když to přejde, když třeba potkáte někoho novýho, třeba vás kamarádka někam vezme nebo odjedete na dovolenou a najednou potkáte někoho, kdo vás zaujme a vy se zamilujete. Třeba po půlročním nebo ročním trápení, to je jedno, a vy se zamilujete. Přemýšleli jste o tom, jak je možný, že z minuty na minuty se změní ta situace? Vy jste najednou zamilovaní a tudíž vaše pocity, aktuální pocity, jsou tam, kde je vám příjemně, kde je vám krásně, kde je vám lásky plně. A v tomhle stavu, v tomhle vibračním stavu se začne zhmotňovat všechno to, po čem jste toužili předtím. To znamená, spoustě lidem se stane, že ve chvíli, kdy se zamilují, tak se ozve bývalá přítelkyně nebo bývalý přítel. Nebo ve chvíli, kdy jsou najednou nadšení tím, že získali nové zaměstnání, tak se ozvou z toho starého zaměstnání, jestli by ten člověk se nechtěl vrátit. A tak dále, a tak dále. Je to proto, že vy emočně jste se vystřelili díky nějakému setkání nebo prožitku nebo rozhovoru s někým do jiných emočních výšin, v kterých se mohlo zhmotnit to, o čem jste celou dobu předtím marně snili. A tady je velmi důležitý si uvědomit, že vy nemusíte čekat půl roku nebo rok nebo dva roky,
až někoho potkáte nebo až vám někdo nabídne nějakou dobrou práci, vy nemusíte čekat na ten vnější impuls, aby vám bylo líp a aby se mohla začít vaše přání plnit. Vy to můžete udělat hned. Pokud teď hned se začnete cítit dobře, najděte cokoliv, přičem je vám dobře. Pokud si dovedete představit, že to, co nejvíc chcete, už máte a budete s tím vstávat a budete s tím usínat, pokud si dovedete představit, že už to máte, že už to tady je a dovedete to procítit, to znamená, budete v tom žít. Jo? Já vždycky říkám lidem, možná se budete cítit jako blázni nebo jako herci, který jdou na scénu, ale na to se vykašlete, to za 2, za 3 týdny zmizí a začnete to prociťovat doopravdy. Pokud jste doma, nemáte práci, nemůžete o ní zavadit, jste frustrovaní, oblečte se každé ráno, oblečte se tak, jak byste chtěli chodit oblíkaní v nové práci a jděte do práce. Projděte se a přivřete oči a choďte někde po lese a představujte si, že už tu práci máte. Musíte se dostat do stavu, že jste šťastní, že do té práce jdete, oceňujete, že ji máte a spokojeně přicházíte domů, kde budete další činnosti dělat ve vaší mysli, jakoby už po té práci. Stejně tak se vztahem. Představujte si, že už máte toho partnera, že jste ve vztahu. Udělejte mu místo v ložnici, dejte mu kartáček do koupelny, dejte mu skleničku vedle vaší ránu, když prostíráte. Žijte realitu, jako že už to je. Neptejte se vesmíru, kdy to bude a jak se to stane. Žijte tak, že už to je. Pokud pocitově a emočně budete žít, jako že už to je, to znamená místo trápení a neustálého opakování manter, které jsou velmi, velmi silné, typu jsem sama, zůstanu sama, nikoho nemám, nenajdu práci, nebudu mít peníze, jsem nemocná, budu nemocná. Prosím vás, přestaňte s tím, protože pokud to děláte, tak právě toto tvoříte. A mnoho lidí to nechápe a myslí si, že když se to teď děje, že mají právo to dělat. A nerozumějí tomu, že když se to teď děje, že to už dávno udělali. A teďko, co cítíte, co říkáte a co emočně prožíváte, vytváříte do vaší budoucnosti. Takže pokud chcete, aby vaše budoucnost byla jiná, než je aktuální přítomnost, tak s tím přestaňte. Víte, já vím, že je někdy těžký věřit v něco, co je neviditelný našim očím, ale věřte mi, že to, co je neviditelný našim očím, není neviditelný našemu srdci. A věřte mi, že oči pro to, co vyrábí zdroj, nejsou vůbec důležitý. Důležitý je vidění vašeho srdce. Vidění vašeho srdce. Pamatujte si to. Takže přestaňte si říkat, že něco nemáte. Přestaňte si říkat, jak to postrádáte. Přestaňte si říkat, že se na to těšíte. To znamená, že to nemáte. A začněte žít v tom, že už to tady je. Už to tady je. Jo? A pokud toto dokážete, ať budete působit jakkoliv, klidně omezte na nějakou dobu styky s lidmi, kteří by to nepochopili. A omezte i telefonáty s lidmi, kteří se jako první ptají, co ten tvůj problém, nebo jak se cítíš, hrůza, veď a tak dále. Vykašlete se na to. A zaobírejte se konečně sami sebou. Zaobírejte se tím, co je důležitý. Tím, jak vy teď hned můžete začít totálně přetvářet to, co budete žít za pár týdnů. A já budu moc ráda, když mi napíšete do komentáře, jestli to zkusíte. Jestli do toho půjdete naplno, ať si každej myslí cokoliv, protože evidentně, pokud ve vašem životě není teďko všechno tak, jak si představujete, tak to, co děláte doteď, ať už je vám 15, 20, 30, 40, 60, 70 nebo 90, evidentně nefunguje. Tak pojďte zkusit něco jiného. Pojďte zkusit něco, kde nemá racionalita místo, ale kde má místo komplexní síla energie a zdroje, kterého jste součástí. A pokud to pochopíte a vyzkoušíte to a budete tomu věřit a nevykašlete se na to při první nějaký hloupý poznámce někoho kolem vás, tak se vaše realita změní. Já vám držím palce na této cestě.
Pevně věřím, že to nevzdáte. Záleží mi na tom, protože pokud se díváte na toto vysílání, pokud chodíte do projektu Detoxikuj život, tak něco změnit určitě chcete. A mojím přáním a mojí vizí teď je, aby vám, kteří to opravdu teď začnete zkoušet, se to povedlo. Takže to je k dnešnímu tématu. Věřím, že opravdu to vyzkoušíte. A ještě mám pro vás, kteří se těšíte na Maják srdci, na knížku, která v září vychází, takové malé překvapení. A tím překvapením je, že když si kliknete na můj web, na tu knížku, ve večerních hodinách, kolem 7 nebo 8 hodiny večerní, tak už tam nenajdete jenom nástin, obálky, ale reálnou knižní obálku, takže už se budete moc těšit na vaší konkrétní knížku. Ať už jste si ji objednali, anebo se chcete jenom podívat, anebo si ji objednat chcete. Tak když kliknete na ten link, který najdete u záznamu tohoto vysílání a najdete si na knihu Maják v srdci, tak večer už tam najdete reálnou obálku. A já vám ji dám i na facebookovou stránku sem, na facebookovou stránku Detoxikuj život, nebo možná do uzavřené skupiny, pokud tam nejste, tak určitě mezi nás přijďte. A budu moc ráda, když mi napíšete váš komentář, protože jestli jsem do něčeho dala neutuchající energii, tak poslední dny byly opravdu v plném nasazení o obálce Majáku v srdci. Takže mějte se krásně, doufám, že moje slova pro vás byla přínosem. Jsem ráda, že jste přišli a přeju vám krásný zbytek dne a nebo noci, pokud se díváte ze záznamu, a nebo vám přeju i dobré ráno, protože vlastně nikdy nic nekončí a pořád všechno pokračuje. Mějte se krásně.